Tak, buongiorno. Tak, potřebujeme toto napíjení dělat to cappuccino, potřebuje nejdřív důležitý, strašně důležitý dát pozornost, pozornost na to, na to připravuje to mlíko. Mlíko musí do půlka, ne víc, ne mín, musí držet konvice na to takhle způsob, aby mohlo vydržet, aby se nespálí ruka a takhle položit, aby mohlo by to cítit to teplota a puštit a držet a puštit. Toto trénink je strašně důležitý, abych se nespálil ruka, aby to došáhlo do teplota a kontrola to teplota, jak je to potřebuju. Tak, teď kouká na to teploměr, tam je teploměrka. Strašně, strašně důležitý, pustí to pára před ten nažívány zvány, aby když se to, trubička se to hodívá, aby se pustilo to kondensa. První fáze potřebuji to, potřebuji hodně ten vír, ten mixér jako pustit, aby jsme zvedali to ladína, prokračovat ten vír, během to druhá fáze taky, a to zastavíte to druhá fáze kolem 62 stupňů. Tak, dám teploměr na kontrola, aby kontroloval tomu. Tak, nutno, strašně nutno, kavárník je, ten kavárník musí to vyčistit, to tryská na pára. Bez vyčištění tryská na pára, to je špatně kavárník. Tak, máme vyčištěný, tak se můžu pustit do kaka. Můj kávu. Kávu samozřejmě i pro cappuccino, to je stejný porce jako na espresso. To jsou 14 gramů, vylisovaný 20 kg pro 20-30 ml extrakce. Tak, kdy mi to kávu myslím začíná týc, zkontroluji mi teplota, se toho jsem to trefí na teplota, 66. Jsem spokojený. To se nemělo stát. Tak, točím to to můj mlíko, aby se spojilo to tekutina, ke dolů, nebo také mám dolů na to pěne, ke mám nahoře. Odložím to částka to pěna, aby mělo to oba kapučiny stejné množství pěna. Tak, udělám to první kapučino. První výška dolů kolečko. Můžu na konci kráje to srdíčko. Nebo stejný způsob, abych nalíval mlíko pod ladína kávu, výška, startuje ten a to rozitka.